večer začíná další ze série předvolebních speciálů. Dnes bude řeč o vesnici, která se nachází v okrese Zlín ve Zlínském kraji. Žije zde 936 obyvatel, rozkládá se v oblasti západních Karpat údolí řeky Dřevnice. Nachází se zde 295 domů. Vesnice vyhrála v roce 2016 soutěž Vesnice roku. Dnes bude řeč o vesnici Kašava. Začínáme. Dobrý večer. Obec Kašava se nachází v okrese Zlín ve Zlínském kraji. Žije zde 930 obyvatel. V roce 2016 se obec stala vítězem celostátního kola soutěže Vesnice roku. Jméno Kašava nebylo zatím jednoznačně vysvětleno. Snad bylo odvozeno od osobního jména Kaš, což by byla domácí podoba některého osobního jména začínající na K, například Kája, Kajíš, Kanibor, Kazimír a dalších. Obec Kašova se nachází ve Zlínském kraji v okrese Zlín. Geomorfologicky je naše oblast součástí západních Karpat a patří do celku Hostinsko. Vsetínská hormatina. Kašova leží v hlubokém údolí Dřevěnice, v povodí řeky Moravy. Do Dřevěnice se v Kašově vlévá Černý potok od Podkopné Lhoty a Kameňák od Vlčkové. Dřevnice je zdrojem vody pro Slušivickou přehradu. Obec Kašava se nachází v okrese Zlín ve Zlínském kraji. Žije zde 9030 obyvatel. Rozkládá se v oblasti západních Karpat v údolí řeky Dřevnice. Obec nachází Hostinský vrch. Na obci je chráněn oblast Natura 2000 Sobolice. V roce 2013 se zde vybudována naučná stezka a byly zrenovovány některé studenky. V roce 2016 se obec stala vítězem celostátní kola soutěže Vesnice roku. Jméno Kašava nebylo tím jednoznačně vysvětleno. Snad bylo odvozeno od osobního jména Kaš, což by podobná podoba některého osobního jména začínajícího na K, například Kajata, Kajíš, Kanibor, Kazimár a dalších. Tak, jdeme také na počet obyvatel. V roce 2004 žilo v obci 886 obyvatel, v roce 2008 to bylo 908 obyvatel, v roce 2012 tomu pak bylo 905 obyvatel, v roce 2016 pak 902 obyvatel, v roce 2020 937 obyvatel a v roce 2022 to bylo 936 obyvatel. Středověká kolonizace místní krajiny probíhala od konce 13. století, čili ruch kolem hradu Kolova v letech 1332 až 1344 v souvislosti s moravským hrabětem Karlem IV. Pozdějším českým králem a římským císařem zdejší kolonizace také významně prospěl. Kolem hradu vznikly nové osady, mezi nimi také Kašava. V nových osadách byly zřizovány duchovní správy a stavěly se první kostelíky. Patronátní právo a existence kostela v Kašavě je v zemské dese odložena k roku 1480. Tehdy Kašavu vlastnili Šterbenkové, kteří ji také vybrali panoku. Stali se jí svědci Kateřina Alexandrijská. Lukevské panství a jeho vrchnost sebrali rozhodující roli ze stupy Kašavy během několika dalších staletí. Ráz středověké krajiny byl zcela odlišný od té dnešní, na níž jsme zvykli. Karabský výběžtěk vykazovali u nás hluboké a neprůstupné litné lesy. Kašované byli v hojné míře povoláni vrchností ke hlučení panského lesa. By se získali nová půda, které slouží jako pole leda i pastviny. V Kašavě je doloženo 15. století existence několika minů, které zajišťovaly leti obilí v místních zdrojů, ale i z okolí. Mlynáři mleli mouku, převáželi na jaře a na podzim. Ve vzdejších vodních tocích byl dostatek vody. K mlynařům se spolu s drobnými rolníky postupně přidávali také kováři a stoláři, tesaři a jiní řemeslníci. Obzvlášť dřevová výroba má v Kašavě hluboké kořeny. Kašavajné nacházeli svoji obživu často v těžbě dřeva. O jeho další obrábění nechyběly zde ani pily, jedna z nich byla v roce 1480 osady Janova, později známa jako Janíkovi, kterou bychom dnes marně nehledali na dně Slušovické přehrady. Kašava byla oddávna známá svobodným a dědičním fojstvím. Zdejší fojty byly opravdu ruku vrchnosti a měli také jejich důvěru, což prospívalo celé obci.
pán z Lukovského panství Lacek ze Štenberka udělil v roce 1440 kašavské vojvodství Janovi o jeho manželce Dorotě. Nový vojt v Kašavě dostal lán, vařecí krmčmu, mlýn hon na zajíce a koroptve na dřevohnici. O sklizni obily na Kašavě jsou podrobnější záznamy až z Josefinského katastru v obci 1785. Její úroveň stačila pokryt stěží domácí potřebu. Když obilí chybilo, vypomohly punské liskovské sýpky. Nedostatek potravin pro obyvatelstvo nahradila kolem roku 1800 také nová dosud neznámá plodina v našich končinách brambory pro valašskou zemáky. Lidé žili v prostých roubených domech ze dřeva, které si sami vystavěli. U obytných částí domů nesměl chybět hospodářský objekt, který skrýval důležitou část obživy. Obytné prostory a vybavené domů svědčilo o skromných hospodářských poměrech zdejších obyvatel. Lidé se oblékali do prostého venkovského oblečení. Domácí suloviny sloužily pro výrobu oblečení na všední dny. Z hrubé ovčí vlny byly nahaleny nohavice i punčochy. Z ovčí kůže se vyráběly kožešiny, ze sukně se vyráběly svrchní oděv, slavnější oblečení, například předkové, začaly užívat v dovozených materiálech až v druhé polovině 18. století. Fara byla v Kašavě při kostele svaté Kateřiny již 15. století během neklidních částů 16. a 17. století zanikla a dřevěný kostelík chrátal. Roku 1745 byl v Kašavě založen zásluhou Jana Fridricha Selena nový barokní krmení kostel. Po dobu, kdy nebyla v Kašavě fata, spravovala kašavskou farnost faráře ze Šlušovic. Duchovní správa byla na Kašavě obnovena v roce 1762. Bez přestávky trvala se stalou přítomností kněze na kašavské faře až do roku 2000. V současnosti spravuje kašavskou farnost farář z Lukova. Školství má své koření v Kašavě až od druhé poloviny 18. století. První učitel od Kašavy přišel v roce 1765. Roku 1785 byl ve farnosti 205 školou povinných dětí. První a druhá třída byla v Kašavě až od roku 1923. Během následujících let byly zřízeny další tři třídy. Stará škola sloužila v Kašavě dětem až do poloviny 20. století. Starší děti museli po dokončení 5. třídy chodit do školy pěšky, na kole a v zimě třeba i na lyžích, do 9 km vzdáleného Fištáku. V roce 1946 byl položen základní kamen pro stavbu nové měšťavské školy v Kašavě, která zcela významným způsobem změnila podmínky základního vzdělávání v místním mikroregionu. Kašava s velkou úlevou přijala novou skutečnost, když od začátku 20. století začala ve Zlíně úspěšně rozvíjet svoji obuvnickou firmu Tomáš Baťa. Téměř po celém 20. století se obuvnictví stalo základem obživy zdejších obyvatel. Nejprve chodil pěšky na kole k Baťovi do Zlína. Později začali jezdit autobusem do Svitu a do Gottwaldova, přičemž šlo o stále stejné město a stejný podnik. Nové politické zřízení s příchodem vládních komunistů ovlivnilo zdejší kraj poměrně silným způsobem. Socializace obce ovlivnila řadu faktorů životu lidí v místním regionu, stejně tak jako v celé vlasti. Filozofická a duchovní negativita doby se vyvažovala pozitiva jisté socialistické stability všech obyvatel. Vliv obuvnického průmyslu ve Zlíně udržel a zlepšil předválečnou životní úroveň a zvedl místním obyvatelům životní možnosti. Dobré podmínky pro život nastavili i prosperující místní a okolní zemědělské družstva ve druhé polovině 20. století. Nejprve JZD Kašava, později spojené s JZD Podhoran Lukov. Svoji roli v prosperitě místního zemědělství s přidruženou výrobou hrál také fenomén blízkého JZD Šlušnovice. Ale čas se nezastavil, jde dál a mnohem zde významným způsobem změnilo. Tak jdeme také na znaky a prapory, jdeme na znak obce Kašava, dělený štít nahoře ve zlatém poli, dvě proti sobě stojící červené
odvrácené korunované orlice s červenými jazyky držící se v pařátech dva, skřížené meče, pravá modrý a levá červený, dolní pole červeno modrého polceno. V něm dolní polovina zlatého kola svaté Kateřiny. Jdeme také na prapor obce Kašova. List tvoří tři vodorovné pruhy. Červený, žlutý a modrý v poměru 1:4:1. Uprostřed dvě proti sobě stojící červené odvracené orlice se žlutou korunou a červeným jazykem držící se v pařátech dva, skřížené meče žerdově modrý a protilehlá červení. Modré šířky k délce listu je 2:3. Kostel svaté Kateřiny údajně pochází ze 13. století. První písemná zmínka ale najdeme až v roce 1319. V letech 1852 až 854 byl postaven nový kamenný most místo původního dřevěného. Obytného kutovu špitálu byly v roce 1912 zboření na jejich místě vybudován parčík. V něm byl 1. října 1933 odhalen pomník Tomáše Garrigua Masaryka, vytvořený akademickým sochařem Janem Šursou. Za války byl Němci odstraněn a znovu do prostoru města umístěn až v roce 1991 před budovou v té době okresního úřadu. Kostel má gotické základy a do současnosti se zachoval v barokní podobě s vnější pseudoromanskou úpravou. Vystaven byl jako jednolotný strojboce ukončením prebitiřem a sakristy na východě straně. Prostor kostela je sklenitý valnou klenbou. Kůr je podepřen dvěma toskánskými sloupy a nese vrhání skříní. Nejstarší památka padlých byly stavěny až po druhé světové válce 1914 až 1918. Masové obvody v obrovském ztráty rakousko-uherské armády na balkánské, italské a východní frontě přinesly většinu obcí demografickou pohromu. Z českých zemí padlo cca 138 tisíc vojáků v téměř každé síle větší než osada. Ve 20. a 30. letech 20. století postaven pomník místních padlých. V některých sídlech bylo postaveno více pomníků padlých. Svůj pomník býval například československá obec Legionářská. Pomník nebyl stavěn, ale dle žádného jednotného vzoru mají různou podobu. Dá se říct, co pomník padlým, to originál. Tak jdeme se také něco říct k folklornímu souboji Kašova. Valašský soubor Kašova vznikl v roce 1971 z iniciativy předsedy JZD Kašova Držkova Josefa Jarcovjáka. Zakladatel souboru Mladá mládežnická skupina z Kašovy, která pod vedením manželů Libuša a Jiřího Peroutkových nacvičila valašské figurní tance pro místní doždinky. Manželé Peroutkovi byli také prvními uměleckými vedoucími Kašavy. V roce 1973 byli převzáni k choreografické spolupráci s manželé Věra a Jindřich Kovářů. A v roce 1979 Karel Palštířtík, který jako choreograf, režisér a umělecký vedoucí vtiskl soubor charakteristický rysy. V letech 96 až 2009 a poté roku 2013 je uměleckou vedoucí Lucie Uhlíková ve vytčeném uměleckém směru, dále tři. Při stavbě reportéru pokračovali Veronika Jedlíčková, Markéta Pavlištíková a Magdalena Prengerová, Michal Prengner, Sonja Staňková, Iva Podešková, Jana Anna Máchočková a Kristina Kubíčková, Prengerová. Vedle nich však Kašova úzce spolupracoval s celou řadou folkloristů, výtvarníků a herců. V současné době vede taneční složku Ondřej Pavlištík. Soubor vystupuje v programu Zlínského festivalu duchového a folklorních souborů Zlínských Vánoc muzea Jihovýchodní Moravy ve Zlíně na Rožnovských snadnostech. Národní písně Létě v Rožnově pod Radhoštem či MFF ve Strážnici, kde se v roce 1988 stal lauterárem festivalu za přirozenou a scénicky působenou reprezentací masopustních obyčejů. V roce 1989 se tanečníci Libuš a Jiří Parodkovi stali
Leuteráty festivalu za stylovou a bezprostřední inspiraci varašských lidového tance v roce 2001 se stal Leuterátem dívčí pěveckého souboru Zbor a v roce 2009 se stal soubor Leuterátem a za zpracování materiálu Luhačovického zálesí v pořadu pod Biskupskou horou Hospoda Malována. Soubor se stal také Leuterátem 4 československého festivalu. Folklorních souborů v Košicích cymbálová muzika získala v roce 2009 ocenění Foskar Kašava, účinkovala také na dnech folkloru na slovanském ostrově ke 100 výročí národopisné výstavy československé v Praze na folklorním koncertě v rámci Pražského jara na folklorním koncertu v rámci Všesokolského sletu v Praze i na řadě zahraničních festivalů. Souboj vystupoval rovněž v několika televizních pohledech, například Muzikanti, Hrajte a Už tu smrt nejsem. Valašský soubor Kašava vznikl v roce 1971 a působí na Zlínsku více jak 50 let. Věnuje se zpracování folklorního a zvykoslovného materiálu ze západní a jižní Valašska a částice také z přilehlých oblastí Luhačovického zálesí a východní Hané. Repertoár souboru tvoří vedle jednotlivců tanců a scénická hudebně tanečně dramatických pásem vycházející jednak z lidového obřadu a vzniku jednak z folklorního materiálu, který vypovídá o závažných momentech v životě minulých generací. S přípravou programových bloků byla zpravidla spojená rovněž rekonstrukce dobytvého lidového oděvu z příslušného regionu. Specifickým rysem práce Kašavy je obnovení zaniklých zvykoslovných, vánočních a masopustních her. Činnosti členů souboru jde ruku v ruce se snahou o uchování etických a estetických hodnot tradiční lidové kultury. Kašava pořádá tematické besedy u cymbálu, valašské bály, výročí koledové obchůzky. Pravidelně se účastňuje jak domácích, tak zahraničních folklorních festivalů. Důležitou součástí aktivity členů souboru je práce s dětmi, pěteckých folklorních souborů a mládežskou taneční přípravou. Navštěvuje na 150 dětí. Vedoucím taneční složky je Ondřej Pavštík. Přináší cymbálových muzik Petr Král, Kateřina Dlabojová a Vojtěch Vlk. Organizačním vedoucím souboru je Radek Vitovský. Tak jdeme také na volby. V obci Kašava se volí 13 zastupitelů v prvním obvodě. Volby do zastupitelů v roce 2018 dopadly následovně. Volební účast byla 59,5%. Volby vyhrály z 73,36%. 9 zastupitelů se odnesli nezávislí Kašajané. A druzí skončili Křesťanská a Demokratická unie, Československá strana lidová, kteří si odnesli 4 zastupitele. A 29,64%. Volby před rokem dopadly následovně. Volební účast byla 74,9%, první skončili Spolu 36,19%, druzí ANO 21,82%, třetí Piráti a STAN a společně s SPD si odnesli 11,19% a poslední byla ČSSD 6,34%. A vedeme také ještě na hospodaření obce Kašava. To je následující. V roce 2012 činili příjmy 9 milionů 57 600 a výdaje 8 milionů 30 600. V roce 2013 činili příjmy 14 278 900 a výdaje 12 718 700. V roce 2014 činili příjmy 16 150 900 a výdaje 21 882 000. V roce 2015 činili příjmy 26 123 238 a v roce 2014 a výdaje 24 564 115. V roce 2016 činili příjmy 15 884 500 a výdaje 11 249 500. V roce 2017 činili příjmy 18 640 560 a vyjde 21 249 440. V roce 2018 činili příjmy 23 982 100 a vyjde 25 859 980. V roce 2019 činili příjmy 20 273 700 a vyjde 23 167
580. V roce 2020 činili příjmy 38 milionů 132 350 a výdaje 25 milionů 617 350. V roce 2021 činili příjmy 13 milionů 534 100 a výdaje 14 milionů 334 4100. Hradec Králové má 90 596 obyvatel, rozlohu má 105,69 km čtvereční, naleznete tam 12 525 domů, 21 části obcí a primátorem je Alexander Hrabálek, nestraník za ODS. Nachází se v kraji Karlovarhradecký a v okrese Hradec Králové. Sledujte další předvolební video o městě Hradci Králové zítra v 19.25 na kanále YouTube Dám o zprávy. Je to váš hlas, je to váš starosta. Tak toto je závěr našeho volebního speciálu. Děkuji všem, kteří se na dnešní speciální vysílání věnované volbám koukali. A pokud stačili se to právě teď, tak už za pár minut na tobě můžete shledat záznam z dnešního volebního vysílání. I zítra můžete v 19 hodin a 25 minut sledovat další volební vysílání. Tentokrát se zamíříme na město Hradec Králové. Plán volebního vysílání můžete právě teď sledovat na obrazovce. Jdeme se ještě podívat na moje sociální sítě, které můžete právě teďka též vidět na obrazovce. Odkaz naleznete pod videem v popisku. Jinak samozřejmě všechny předešlé volební videa můžete sledovat zpětně na tomto kanálu, jinak můžete určitě také dát like a odběr na video a já už vás zvu na přehledné, který startuje za pár minut na twitch.tv kanál Dám o zprávy, kde mimochodem také uvidíte sestřihanou verzi z dnešního volebního vysílání. Ode mě už ale opravdu všechno a budu se těšit opět zítra u dalšího volebního speciálu. Hezký zbytek večera.